A vítejte zpět u další epizody. Hurá, jsme tu zas u Dungeon Siege. Tentokrát jsem trošičku živější po 6 hodinách spánku. Tak uvidíme, jak to bude dál. Jinak zjistil jsem, že maximální velikost skupiny není 6, ale 8. Nevím, proč jsem si myslel, že je to 6. Asi proto, že jsem zvyklý většinou hrát jenom za jednu postavu. Prvních pár hraní jsem hrál za všechny, ale to jsem byl opravdu malý, takže to nevím, jestli se nějak počítá. Zpět jsme tentokrát ve Stonebridge, že je noc evidentně. Zajímavé, že jsem někdy na noc, nikdy jsem si toho nevšiml. No, to je jedno. Máme tady naši skupinku, já se musím bohužel podívat, jestli se nahrává. Zatím jsem se dvakrát nepodíval, jestli se nahrává a pokaždý to bylo pár kilobajtů nefunkční soubor. Takže já se teď podívám, ještě při nahrávání. Já myslím, že se nahrává. Pak nechci, abych zjistil na to, že jsem nahrával, že jsem hrál 15 minut, nenahrávalo se. Můžu začít znova. Tady postavy, které budou potřeba dabovat. A to jsou nejlepší vždycky. Whoever thought this... Neumím prostě výslovnost. Neumím, nikdy umět nebudu. Whoever thought this stupid crew we have to raise skeletons and set fire to good people's homes should be put under the tent stone for what they have done. To co zajímavé, oni ani nechápu, jak funguje oheň. A my nekromanci. As if the raid weren't bad enough, these crook vermin have brought these terrible insects from the mountains. Ještě sebou přivedli nějaký brouky. Tak mi nájde, že se to nevdívám. Já by to neměl být. Já by být. Tady dostáváme takový mini quest, který se nezapíše do questu. Já ho udělám stejně. A to. To se tady něco vykrát? Ne. Fajn. You're the first farmer to come to our mill since this horrible croc started their rampage. Oh. But you aren't coming to deliver grain, are you? If it is as bad as they say in the farmlands, we are in for a hard times ahead. Since the crook made off with most of our food stores and the farmers aren't delivering their grain to the mill, we won't be able to feed ourselves for more than a week at best. Takže se mi to docela špatně, protože jsou tam docela malý písmenka za prvý. A za druhý já to hraju ve okně. Takže vidím to tak. Jsem rád, že to přečtu. Se to dá povědět do řešení. I tried to get to the beach to catch some fish, but it looks like the crook left behind some of these terrible scraps. I petitioned the guard captain to help clear the beach, but he doesn't seem to understand how much trouble we are in, and he doesn't want to remove any guards from the gates until they are repaired. Nemají zrní, aby měli mouku, aby měli na chleba, a nemůžu ani lovit ryby, protože jsou tam zase ani skrubové. Fajn. I could never do it, but if you are brave and think you can clear the off the beach, it would mean a lot for the townspeople. Něco? Takže na pláži je pár skrubů černých, potřeba je zabít. A akorát se nám to bude hodit, abychom dodělali tyhle ty dva levely. Takže proč ne? Máme potom se dál jíst, protože kritik se bohužel jíst nedá. Jinak postava, družina bude asi z 8 postav, vyloženě postav. Další dvě postavy, na tohle bych nejde. Má zase kolo animaci. Ne, hýbe hlavu. Tady je kapitán stráží.
You're safe enough for here for now. I think the crew have a bad taste for us after the slaughter we handed them last night. A neměl zadat nějaký quest? Si nepamatuju, ale no, někdo ho zadává, to je. To je vaše knížka. Zříceniny ve Stringcross. Ještě poprodáváme všechny sračky. Jo, ten dům se ještě dá opravit. Co mám zde? Já pokecám vždycky se všem, já ve hře vždycky musím udělat úplně všecko. Máte jistotu, že nic neminu. Relativní jistotu. Ale na druhou stranu to občas můžeme těžký. By the crook thought they would find magical artifacts in Stonebridge is beyond me. They came through breaking everything that didn't look magical and stealing everything that did. It was horrible. Horrible. A few pitchforks and rake handles aren't reason enough to put our Stonebridge to the test. Gresh say burn. Gresh say smash. If I ever find out who Gresh is, there will be some smashing and burning color, right? Ne, takže ovládá nějaký Gresh, aspoň co víme, a něco s tím mají společného koblíni. Fajn. Tady je mula, můžeme se najmout jednu mulu, jenom jednu. Starou bet. Betinu. A asi najmu, protože mám dosud držet velký inventáře. You ask me, we should have run the bastards out of these hills when we settled here. All those dung eaters left me were a pair of jacks and a half lame mare. The jacks I can part with for a price, though not for half as much as I could have a week ago. You interested? Not much, bro. Yep. Is that something you should have read before, eh? To stačí projít tudy. Takže teď se asi vypravíme, tady to je odspoda, pokud se nemýlím. Způsob. Tamhle je kovářství, kus tu je chrám, ale tady napravo je pláž. A pláž? Defend, správně, defend, a tak skvělý, a tak skvělý. Tady bude pár skrubů, a se vrátíme, zeptáme se, myslím, nevím, jestli to vyvolá nějaký dialog. Neutoč. Jakmile je moc daleko, tak... Level 3. Yes. Takže teď všechny můžu dát na engage. Hej. Silu 12. Silu 12. 11. Fajn. Blesk, tak po něm. Další. Co tam? To je pláž, zcela evidentně. Nikdo nic? Dobrej ne? Ach, to tě nerozbijem. Oh. To, co nám vypadlo, poměrně dobrá výbava. Jo, ne, prosím. Děkuji. Zetko se hodí. Tak co tu máme? Umra na 11, inteligence 16. Jak budeme mít 16, tak to už budou věci, co mají obranu 200, jako to nechá. Tady to chce obratnost 14. No zatím nemůžem. Tady to chce sílu 13. To momentálně nemáme. Každopádně... Neprodává. A že to neprodává milet. Jak poslední plánuju převíst do Legends of Arana. Možná pak do nějakého další kopy. Černí skrubor. Viděl jsem, myslím, že někdy ryby.
někde proplouvají. Tady to není, nebo je to ten potůčka? Tuhle potůčka. Jenom jsem zkoušel hru editovat a udělat postavu, aby postava byla jako rybíčky, tak byly bandy lítajících rybíček. Byla prdol. Jo, tady, jo, tady. Vracíme už. Takže se podívám nahoru. Myslím, že to nebude dávat žádný dialog, určitě nebude žádná odměna. Mimo zkušenosti, které potřebuji asi nejvíc. 301. 401. 2. Vůbec nedostal nic ani. Oh, thank you. Rozdělený dialog, tak za to stálo. Oh, thank you very much for cleaning this horrible screw. At least now I can offer you some help to my less fortunate neighbors. Heh, to nevěděl. Tak jsme splnili quest, který ani nebyl quest. Nějaké zkušenosti navíc. Zajímavé, kdo to zadává. Byl to někdy u brány, až. Můžeme pokecat až potom. Mám, že jsem něco nesplnil. Nebo že to... Znači to se mapu demo verze nebo něco. Mě už je možný všechno. Too much fuss and bother this talk about the crud. True, they've made a mess of things, but... You need look no further than old-fashioned greed to understand why they attacked. They only wanted a good bit of well-forged metal just like you. Speaking of which, my son John may be able to replace any equipment you lost in the raid. Check with him inside. Kovář. Jednak kovář tady v tomto případě prodává. A tady máme od Jarela, co nám zadala quest. I was stationed at the Northern Guard Tower when the crew started hitting us in waves. If I hadn't been so blessed stubborn, I would have made it back in time to keep them from burning me out of my home. I'm sure the tower is overrun by now, but they might not have figured out how the mechanism to enter the armory downstairs. I would hate to have any of them remaining weapons fall into the crook hands. If you are up for the task, you are welcome to them. As soon as I salvage what I can from my house, I will be heading back to the tower. Takže mu jednak vypálili dům a jednak obsadili věž. A v té věži je zbrojírna, která má skrytý mechanismus, jak se do ní dostat. A my se tam máme v podstatě dostat dřív než oni, vybrakovat a nechat si co, to je hlavně, že to se dostane jejím důkou. Ordusova sekera. Ale ještě to Ordusovu sekeru v severní strážní věži. Fajn. Kapitola 2. Pouč za správce. Co je tady napsáno? Azunite Train Page. Co, nevěděl, že tady Azunite, jsem si toho nevšiml. A tady je ten obrázek, který jsme viděli na začátku hry. To má něco společného s Azunitama. Azunite Train Patient. Je to vášeň, no ale výslovnost to samozřejmě nezvládám. Protože nejsem zvyklý mluvit, nikdy jsem pořádně na tenhle rok nemluvil v angličtině s nikým. Ve škole jsem se nikdy neučil angličtinu. Jenom čtu knížky v angličtině a tak. Textově jako přeložit to většinou zvládám absolutně v pohodě, ale co se týče kecání. Tady dvě postavy. A my chceme pomluvit hlavně s touhle. Máme aspoň 1000 zlatých. 1200. Uložím hru. Najdi. Jmenuje se Najdi. Sorry for looking such a mess. I took an arrow in last night's battle, but I'm not really all that injured. Edwana's got me patched up and I'm ready to get back into the fight again. If someone would just believe in me. If you need a good archer to escort you through the mess beyond Stonebridge, I'd be glad to help. I just need some gold to settle my healing bill. Interested? Přivrč. To je lepší, než říkají orš.
Naidi the Archer is at your service. You just tell me where we're going, and I'll do everything I can to get us there alive. Dobrý. Má nezavěští tady mimochodem. Většinou ty názvy nepřekládám tolik. Každopádně je ručišník. Krátký reflexní. 130. Takže první věc, co dáme. Tohle bude tvoje. Jakmile k tomu dosáhneš. Další věc, mám nějaký lepší luk, takže to je to ještě, jak to má 130, ale normální rychlost. Třeba něco, co je lepší, ale má zase normální rychlost, když se už má pomalu. 78, 85, šardanský luk, což ukázat, jak vypadá. Vypadá docela zajímavě. To se mi líbí. Každopádně co tu máme dál? 70, 130. To má lupí, a už tady mám 95. Je hlavně o tu rychlost. Že jsou ty ruky pomalý, některý. Přemýšlení bolí. Takže já dám uložit, dejme tomu všechny věci, co nepotřebuji, že to štít ne, co je 13, mám nějaký jiný štít ještě, 14, ještě kogarů, nevím, nevím, co to je, koraru, koha, kroharu, tak si dokám lepší, 13, 5, 5. To je prodat, obyčejná hůlky, všem obyčejná hůlky. Ne, nebo jsem to dělal naopak, já jsem dělal naopak. Trochu sem, tohle sem. Co z toho se prodá? Štíty, hadry. Tohle prodat, ne. Tak, teď musím přemístit na úhoru všechno, co mám vylepšující, co je lepší a na co se čeká. Tohle. Tohle. Prodat, abych získal nějaký prachy navíc. A podobně s tímhle lukem. Co je tu dalšího? Jak přeruším hra.